Ahoj, děti, jsme na straně 33, nadepsané C3, a jsme u třetího cvičení, samá trojka. Tak pojďme se na to podívat. Přečtěte si zadání, uh -huh. prohlížej a napiš. Tak, prohlížíte tady tu motaninu čísel. Nejkrásněji je vidět. Tady ta patnáctka, tak já ji zrovna zapíšu. do Je červená, tak do červeného rámečku. Tak co tam dál vidím? Modře. Jo, tady takhle leží dvě jedničky, takže jedenáct. Do modrého rámečku píší jedenáctku a zeleně a zase nakloněné na druhou stranu. vidím tady jedničku, tadyhle čtyřku, čtrnáct. Tak. Prohlížel jsem a zapsal jsem. Pokračujte vy, však vy to zvládnete. Tak, jak to vidíte? Tady červená šestnáctka, modrá dvacítka, zelená třináctka. Poslední zase. Už po druhé červená patnáctka. Modrá. Ale jenom jedna cifra. Hm, tak jo, de, jenom devítka. A tady devatenáctka. Jo? To by se nám mohlo zaměnit a splést. Podívám se na řešení. Tak, 15, 11, 14, to jsme tam měli, výborně. 16, 20, 13 také, 15, 9, 19, ano, výborně, takže zkontrolováno, měli jsme dobrý zrak a napsali jsme ta správn, ty správné číslice.